Já vás zdravím u toho videa, je to další video a tentokrát je tady se mnou Leonardo, který zřejmě taky natáčí, nebudeme ho rušit a dneska bych vám chtěl ukázat, jak my jsme našli Dungeony 2, teda Leonardo je nenašel a pak jsme šli na velkou výpravu a tam jsme našli druhý. Zde nemáme nic, zde máme hodně diamantů, máme stack a 5 diamantů. Zde máme cobblestone, nepotřební věci, takový zde uhlí. Tady máme kamenný cihly, protože se chystáme stavět takovej menší hrad. A tady máme knížky nějaký, z toho bych mohl udělat glowstone. A když se podíváme do té truhly, pojď otevřít, se by to nějak levilo. No, podíváme se do té truhly, tady máme samé železo. A tady máme nějaký zlato. Prostě jsme byli na takový velký těžírně. Enchanting Cross jste asi už viděli. Co bych vám ještě ukázal. Divoch Mácu jste taky už viděli, jeho barák. Tady něco pekl asi. Ne, ještě tady byl. A dneska je 4.3. mělo by vyjít nový díl. A tuto přijde asi hned po něm. A já jsem vám chtěl říct, jak jsme byli na té velké výpravě. Ještě tady mám nějaký železo, to hodím do truhly. Která je ještě otevřená, se nějak budla. To si hodíme. A máme kovadlinu. A my asi nemáme už dostatek levelů, protože... Ano, máme. Ale musíme si ji pojmenovat. To už stojí 10, takže si počkáme zřejmě do dalšího dílu. A to je tak všechno, co bych vám chtěl říct. A ještě tady pěstujeme melouny. Jste si nevšimli, obilí pěstujeme, tu už víte. A no, tak to je všechno. Já se když tak zeptám Leonarda, jestli se budeme natáčet spolu. A zatím se mějte. Čau, čau.